Hledáte prostorné a promyšlené bydlení se zahradou na klidném místě v přírodě? Vítejte ve Strážově, poblíž Klatov a Šumavy. Ve vile o dispozici 7+1 najdete jen domácí posilovnu, 3 koupelny, prádelnu, garáž pro vozidla, prostornou dílnu a unikátní hvězdářskou kopuli. Do ní stačí už jen pořídit dalekohled s motorem. Protože je dům nízkoenergetický a vytápí ho tepelné čerpadlo, nemusíte se navzdory opravdu velkorysé dispozici bát vysokých nákladů na energie. Prostorný je i pozemek. Má 1070 m2. Dost na to, abyste na něm dobudovali velkou terasu s posezením nebo třeba bazén. Dům stojí na hranici CHKO Šumava a do Klatov je to pouhých 15 minut jízdy autem. A do srdce Šumavy, jejíž poduří tenhle dům stojí, jen 30 minut jízdy. Zaujala vás tato moderní prostorná vila v poduří Šumavy tak jako mě? Kontaktujte mě, rád se s vámi setkám na prohlídce.